Čus lidi, vítám vás u nového videa, dneska dáme se pokusíme tady nakrmit šmudlu slima. OK. Tak, dostali jsme klíč. Dívej, to je hoší. Jídlo. Taky mu se dostane to jenom přeze mě. A já vás můžu shodit do vody, vy se mi tam nic nemůžete. Papa. Taby? Nechcem. OK. Co bude tady? Je rooster a... To zahážu. Pogofrujte nebo třebuju, ty si nazbírám kdykoliv. Ty hardvity a cuber, protože tu nemám ještě. A další rooster, toho chci taky. Chcem kouta. Strašně přemnožený tady. Slimáci za sraní. To jsem nikdy neřekl, jsou to hodní kakáčci. Tak, máme case opening další. Co tam schválně bude? Nic. Že na fosforu skvícího nemáme věcí. Abychom ho udrželi naživu. Já to si srandu. Heartbeat, heartbeat. Tak, co se tady změnilo? Přidal jsem toto a toto. Tak. Čím víc zahrádek, tím líp. Tak, koukám se, kolik potřebujeme peňažku. Vaše oblíbené. Chtěl jsem prvně se kouknout, kolik je potřeba peňažku na tebe. 1700, tak to rychle vyděláme. A jo, zase mám energie. Bude to chtít pokopovat ty boosty zatím mimo kameru. OK. Nový upgrade přinesl něco nového. Toto. Nějaký, tohle je medíkové, tohle nepoznám. OK. Hustý. A ještě toto poprodávám. Koupíme si novou lokaci. A předtím se vyspíme. E-maily vůbec nechci číst. To nebaví číst. A dám vždycky odklíknu, ať to tam nemám ukázaný. 7Z Club. OK. Vyplňu toho. Rozplivni se. WTF, co ty tady děláš? Aha, já mám 20. No to je hard beef. Jednu kubery a jednoho slima. Kolik stojí autofeeder? 5 kill. A to teď nemám. Takhle rovnou si obnem toto. A jo, nemám na to. Ještě.
pár centů chybí. Tak dokrmíme růžováky. Ještě tady vezmeme krmeníčko. Tady to už dojde. Nebo třeba to pokupovat ty upgrady. 5, 26. O, růžový zase narost trochu. Kaž jetpack. Jetpack je hodně dobrý, ten se bude hodit potom. A teď si koupíme tady toto. Tak, co to znamená, že tady máme víc místa na to. Na další potvoráky a co je nejlepší, že se nám tady respawnuje furt jídlo. Co sežerete a na jiném místě se respawnou další. Potom jsou tady mrkvičky. Takže to stačí tady jenom chodit. A oheň hned. Tady je další jeden. Hen. Všude samý hen. Už máme plný hen. Pogofrujte. O, tady je něco novýho, to tady dřív nebylo. The dog. Deep down in the great blue sea I saw the truth and slimes. Ok, tak tohle chci dostat. To, tam jsem ještě nikdy nebyl. Tohle je teď novinka pro mě. Hodně velká novinka, takže super. Je to vážně super v tom, že tady máte, že potom jenom chodíte, máte plno jídla a prakticky už nemusíte mít třeba farmy na ty na nic, jo. Prostě 20,5, to se neskazí. Takhle. Teoreticky bych si teď mohl udělat tady na ty tapy slimy. A nejlepší je křížit vážně všechny potom slimy s růžovýma. A použít silu na růžový plorty. A zkusit to třeba vyhnat na nějakou tu zlatou úroveň až. No, jelikož mám klíč, tak pro něco bych chtěl, tak jetpack a power core a jo, power core, nebo spíš, abych to víc vás vybral všechno nejradši. Potom tady je science, jo, tady je science, že potom můžete trillovat a teda. A tam je pro ty, že nemusíte dávat nic nahoru. Tak, ti budou happy teď nějakou dobu, to je super. Jo, ale že je to strašně ten jetpack. Jdem si ukázat tu novou zónu. Pořádně. Protože tady. Takže máte tady takhle v tom okolí neomezeně žrádla. A místo na další ty. Tak tady máte další mrkve. Co tu nenajdem? Tavy slimové. Tak já si rovnou pár poberu. Co tu je? Tu vidím poprvé. Oho. Hraje si s tím. Má obyvečku. Třeba ty kočičí. To je někde kočka. Kočka. Ne.
Jdu vás odházet. To je nejhorší. Jakmile se vám jich tady spawne víc, tak co nejrychleji to odházejte. Takhle fosforové. Tady je Q-berry. A tady bude černo. Jo, jo, je tady černo. Jo. Ten vznikne úplně jednoduše, že ten velký se nažere ještě další jeho druhu plortu. Arkáma, pojď. Ješ. Na sebevci, no. Můj míček. A na tady tom místě se to stává celkem často, tady ti. Oh shit. Ještě se nespawnuje tady. Tady bývá vždycky strašně moc mrkve. Chudáci, heň, heň. Teď komu to hodím, jako modrásku třeba. To může udělat ten můj čuda. Ta můj čuda. Máte další. Nic mrkvé oši. Žerte, dokud je. Počkat, kolik jich tady máme? Já to... Já bych to tady snížil na... 4. Nebo na 2. Tam na 2. A ještě se dá tyhle 2. Tady zůstaň. Kočička velká a druhá velká kočička. A ty žerou teďkon vlastně taky. Oboje. Dránku prckům. Teďka ten asi míček je na hovno. Ten zahodíme. Teď jdem šetřit. Myslím si vzpomenul, že tady to chci asi, tady to asi střih, nebo chci se vzpomenul. Jdem na šetřit na další tu. Zůstaň dole, třebu síť. Takže všechno, co mám, tak poprodávám. Ty tabby porty stojí teď 5, 3 a 2, 2 30. Jo. Žert nemáte dost mrkve. Jo, když jim člověk nedá nažrat, tak jsou furt hladoví. A jakmile člověk má hodně peněz, běž. Za co? Ok, to se mi líbí. Třeba byste se vysrali.
No. Na razie to tady má jasně to prodělali ty ovoce zeleninu. To sežrali to? Nesežrali. Jenom se nahrávají polovičku. Myška, tady Wicked. Ať se. A ulbečku. Tak. Takhle si předvedeme, jak funguje rovnou autofeeder. Tak jak to funguje. Máte jedno, ten druh ovoce nebo něčeho. Nastavíte to tam. O. OK, to je taky nový. VDF. Nemůžete být jenom šťastní. Takhle se mi to líbí. Oho, on to z toho jde i vytahovat už. Přece jenom 4 stačí. Je to lepší mít málo těch velkých jedné. Dokud nemáte takovou sračku na to, aby se. Děláme to jednoduše. Sleep to morning. Sleep to morning. Return trench. Jak můžete být hladový, když tady máte takový zeleniny? Tady máš prodělatý ovoce. Zrovna 3 kousky vezmu, díky. O, dobrý. Já se tady prodělatý ovoce roste. Tam prdelatý ovoce. Pojď sem zelenino, ať tam můžu dát to prdelatý ovoce. Můžeme se i proletět. Ale dokud nemáte moc energie, tak to na nic. Ještě víc prodělatý ovoce. Alias zeleninky. Žiju se nažerý vlečku. Někdo se žral všechny slepice, no. Je dobrý, že to ovoce a zelenina hnije. To samý vlastně slepě, co ti ty stárnou, že? Škoda, tam vůbec ten nějaký kuře. Nevypadá to. Ok. Komu se vyzalez dolů? Ne, ty musíš jít pryč. To tady nikdo nechce, když. Co tady blbečku? Musí být dekontaminován. Pink flow. Tabby. Tady ten power dává tady toto. Tak
Jako se uměle zvyšuje cena. Stačí neprodávat chvíli. A u děvky. Tak mám 1100. Koupím vám muziku a hernet. A vám koupím jenom hudbu, na to budu mít. Mám na to. A nebo auto, fíjka, to je nezatíko, takže jenom muziku. O, cíl těch je. Jebnem to sem. Pořádně to tam najebem. Tak jo, pro dnešek by toto ne, ještě nestačilo. Každém si ještě jednu oblast. No to toto doprodám. Do příště našetřím těch 5000. A koupím si to. Koupíme tamhle tu oblast, nechci je žádnou z těch dvou se znám já. Chci něco nového, co tady ještě nebylo. Či to novinka. Pro mě nejméně propátraná oblast, špatně jsem odbačil, ještě tady ne. Si musím potom koupit víc té energie, protože to je špatný. A pak se mi bude hodit tady ta voda, protože v těch dalších oblastech jsou třeba nasraní, jako třeba tady. Tak ty jde, když hodně obšplouchám, tak je uklidním, jo, tady. Protože nechci do džungla. Ještě jsou tady troje dveře minimálně. Ty pamatuju, tak. Co tady je? Boom a peníškovej o money a už bych ty prochy dostal, ale už jsem dostal teď. Takže tady máme booma a on se tady bouchlo. Tady má dehenhena, dehenhena s tom hena. To je velký, to je jenom portál. Pokud si pamatuju dobře. Co máme dál? Nějaký novej Pokémon? To je Pokémon? Ne, ne. Já vím, že tady v téhle oblasti jsou někde. Jo, tady jsou tu Pixipula. Tady by mohl být vodní, je tady vodní. Mám jeho hovínko. To je jedno z nejdražších. Když jsem si tu hru kupoval, tak byl nejdražší plot, co byl k sehnání. A tady se dá najít radioaktivní. Au. Jsou zase nasraní nějaký. Ani nevím, jak jsou tady ti nasraní. Jo, radioaktivní. Nechte mě už radiáčku. Tady. Fuj, já jsem tak radioaktivní zmetku. O, velký radiák. Šel jsem velkýho radiáka. Musím zjistit, co má rád radioaktivní. To zjistím jednoduše takto a kouknu se do encyklopedie. Ale nechci tě teď už se, díky. Stal jsem jednu radiaci, jenom protože jsem to občas sebral.
co máme tady? Au, blbečku. Nemůžu najít to, co jsem chtěl. A zdá se mi, že už jsem jako box. Nic proti vakcíně. Vím, že se stejně na tohle nepodívá, takže půjdu. Našel jsem portál domů. Ale rád jsem se na to díval u Malichara. A kam jsem se to dostal? A jo, tady potřebuji klíč. Jsem sem nechtěl. A co jsem? Tady to vypadá, že nic není. Jsem někde v jeskyni. Okay. Nabij energii. Píhop, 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 píhop. Tam nechci. Toho sforistkujícího zahodím, ten není stejně nějak moc zácnej. A portnem se domů. Co je škoda, že to není dvoj strany, jo, 70 a pop. Nakoupíme si více energie. Tak jo. Něco málo jsme si navíc ukázali. To si nechám u sebe, hodím sem. Ještě skočím pro nějaké jídlo a ukončím to. Měl by to mít kolem půl hodiny. Teď si spawnuli někde slepice zase. Tak se sbírá vrstě jídlo. Lamouni. Můžete mi vysvětlit, proč se to tady tolik válí? Au.
Vám to tam v pohodě nahážu všechno. Tak jo, tohle by byl konec dnešního videjka. Ještě se kouknu na ten 7Z Rewards Club. A zatím čus.